Městská ubytovna v Brněnské ulici funguje v novém režimu a s novými pravidly. Ubytovna Brněnská skutečně běží v novém provozu. Základem toho nového provozu je zejména 24-hodinová služba vrátnice, která má za cíl dohlížet nad pořádkem a bezpečností. Dále je zde instalován kamerový systém a celá ubytovna je vlastně nástrojem sociální práce pro osoby, které mají obtížný přístup k bydlení. Zařízení slouží podle nových a přísnějších předpisů, například rodinám s dětmi či manželským párům, které se nacházejí v tíživé sociální situaci spojené se ztrátou bydlení. Nechali jsme se trochu inspirovat i u sousedních Pardubic a zjistili jsme, že takovouto nemovitost nemůže spravovat odbor majetku, protože z hlediska majetku to samozřejmě vždycky nějakým způsobem dáme dohromady, ale jde o to, aby tam byla řízená ubytovna, aby tam byl nějaký režim, aby tam byl pro nepřizpůsobivé občany systém zavedený takový, který je bude nutit k tomu, aby se snažili jak si přizpůsobit tomu okolí. Součástí ubytovacího řádu je například i pravidelný úklid nebo úhrada vzniklých škod či jejich bezodkladné hlášení vrátnému. Na ubytování v objektu není žádný právní nárok a po jeho skončení nemá klient nárok na další náhradní ubytování. Nové pojetí této ubytovny navazuje na koncepci specifických forem bydlení, která byla schválena zastupitelstvem města v lednu letošního roku.